Moc si na to nespomínám, je to už docela dávno, ale vím, že mě vzal táta na hokej asi ve 3 letech a to je všechno, co vím. Postupem času, no, mi to začalo přirůstávat k srdci a zůstal jsem u toho. Mám rád víc sportu, třeba fotbal, tenis. Jenom rekreačně a jinak ne, ale jenom občas nějak s klukama, jaký turnaje máme, ale to je všechno. Hrál jsem na bici, ale to jsem už přestal, už na to není čas. To jsem hrál asi 6 let a je to už tak 5 let zpátky. Jako občas si půjdu ještě trošku zamlátit, ale už moc ne, už není moc času. Já si Krištof Rabík, protože se známe už díl, asi nejdíl z těch kluků a no, prostě nám to spolu sedí, nám to klape spolu. To vůbec, já se vůbec na takové věci nevážu, kdybych na to nikdy zapomněl, aby mi to nějak nerozhodilo. Normálně hraju s pětkou, ale tu má Láďa Šmíd, tak to jsem mu jako... čekal jsem, že ji nedostanu teda, no, tak mám 76 a uvidím, co bude dál. 76 jsem si vzal, protože jsem jí dostal přiděleno a mi se to zalíbilo, tak jsem si ji nechal už, no.